Šauky mňauky nazar lidi, vítám vás opět u bonusové hry ze hry Loutkové divadlo Fatální chyba a snad se ani nebudete divit, že vůbec nevím, vůbec netuším, kde jsem skončila, protože to bylo zase šíleně dávno. Jenom vím, že tam byl šílený překlad s technickýma věcma, kterým já anglicky vůbec nerozumím. A snad se nějak odpíchneme a snad to nějak do toho konce dokopeme. Aha. Já si myslím, že jsem právě tady už udělala všechno, co se dalo. Že už bych měla jít na další stránku. A celkově mi celý tu ten díl připadá takový hrozně technický. Asi úplně nejvíc ze všech dílů. A? Co to? Jaký štěstí. Já to asi doklikám pomocí té nápovědy. Mě to totiž nějak nemyslí, jak se posledních pár dnů pokouším nějak udělat, prostě bobnovit ten seriál svůj hudbou Léty z Inou Deb. Já vím, že jsem říkal, že o tom prostě do 1. září nebudu mluvit a já prostě říkám, aby se nedělili, proč mi to zkrátka nějak nemyslí, protože to chci zkrátka nějak bobnovit, co to bude, ať už to bude třeba jakkoliv, tak nějak by to snad mělo jít. Ne? Počkat. Vytvoř cestu ze zhora do spodu, aby prostě se klíč dostal do klíčové dírky. Klikni na části sestky a otoč je. Jasně, chápu, ale... Ceně mi to tak prdla situace. Aha. Říkám, prostě mi to nějak nemyslím zkrátka. A to nebude asi tím, že jsem se zabývala posledních pár dnů nějakým úplně jiným typem videa. To je hlavně taky o to, že jsem to prostě hrozně dlouho netočila, jak hledačku, tak už jenom celkově tuto hru samotnou. Říkám, musíme to dokopat prostě. What? Aha, já měl menší dojem. No počkat, tam byla jedna lichá. To byla zrovna ta, co jsme získali. Ty, proč je to tak technický? Proč? To fakt jako zaplať pán Bůh. Že ve druháku tu fyziku už nemáme. Jo, a ať se toho nechytají ty, co jsou na základce, protože takhle to neplatí ve všech školách a pak my mysleli, že nebudeme mít ve druháku fyziku. No, máte smůlu. Já vím, že to mám dát žárovku, ale vzhledem tomu, že já žárovku nemám, ty proč se to nečítá tak pomalu dneska? Ne, ono se to nenačítá pomalu, ono se to načítá úplně stejně jako vždycky. A nějak se nevyznám v té příručce. No a ha. Pre, je to vypínač za těma zubama? No je, představ si to, ale já se tam nemůžu dostat. A blbec! Blbec zase, blbec, fakt že jo. Zapomněla jsem přejet dál. Já jsem fakt jako zmatená jak lesní včela su to. Teď já nemám všechny zase, jo. Tak to vypadá, že celý tu ten díl strávíme v čekárně u zubaře. Proč u zubaře?
no nemusí to být zrovna v čekárně u zubaře, může to být třeba jenom autobusová zastávka nebo fronta v krámě, ale prostě budeme celou tuto část čekat, než se nám prostě ten nápojeda prostě načte, protože já jsem dneska nějaká vadná. A zase čekáme. No, to si nepomůžeme. Já vím, že tam mělo být, by tam mělo být spíš to pavouční. Ticho, já vím, že máš otisky prstů, ale já je nemůžu najít. Tyjo, to je zase divný. Já potřebuju ten jeden vypínač. A tady mi to nikam jinam neposílá. No teď to jde. Professor Kingston's technology never fails. The thieves obviously damaged the video system to avoid detection. I can help with the repairs. Find the professor. In the meantime, I will check the warehouse for spare parts. Technologie profesora Kingstona nikdy neselže. Jo, zloději nejspíš se objevili, vůbec nevím, zničili videový systém, cože nevím. Můžu vám pomoct jeho opravou. Najdi profesora, já vím, že si to ty, ale on je to loutka. To opravdu ho musím najít. Mezitím zkontrolu. Nevím, co je warehouse. Řekněme kůlnu pro náhradní díly. No možná technika neselhala, zdá se, že mi mozku selhala sekce, která byla zodpovědná za loutkový divadlo. Have you found anything, detective? Ne, nic jsem nenašel vůbec. Cože, měl by vidět fotku, tak koukej. I've seen that scar before. Of course! It was on one of the traders at the market, where I buy spare parts. I'd heard the scar was the result of a bad deal. One doesn't have to be a professor to know that he's had some shady dealings. Viděl jsem tu jizvu předtím. Samozřejmě, byl to jeden z mých... Nevím. Jo, obchodníku, u kterého jsem koupil náhradní díly. Jo, dobrý. Jak to teďko někdy chvílema vypadá, než mi to naskočí, že vůbec neumím anglicky. Jo, a co ty provokativní texty, to bych uměla hned, že jo? No jo, ty obyčejný člověka nezajímá. To tady asi nebude, co? Počkat, jizva. Zjizvencí. Ale zjizvencí to přece nemůže být tady, to bylo vlásva z partů, ne? Co je scar? To není jenom jizva. Jo, prostě, že se s ním nějak špatně dohod. Ne, zase, nerozumím tomu. Jeden neměl. A teď zase. To je úplně divně složený. A já se na to vyprnu. Sice jsem to překládala vždycky, já říkám technický parametry, to po mně prostě nechtějte. Co je za tohle za krám? Pak jsem netušila, že mě budou hledačky štvát. A teď mě začíná štvát ještě víc, protože... No, teď zase tady k nám mám v ruce, nemůžu na to normál kliknout, co? Co chceš? Kytko blbá! Prej, ten šmelák mě projevil nezdravou náklonost a pak já nechci kytky, sám jsem kytka! A já to taky nechci tady... Ty, proč to nemůžu normál vzít a sebrat? Já tady musím něco vzít a ještě si něco dělat za krámy dementní věci navíc. Tak nějaká dobrá nálada by se hodila.
Tak jo, halo, kde jsi, dobrá nálado? Prčicích jsem. Jo, ty jsi až takhle daleko upravil, no tak dobrý. Něco vyvozejku v kočáře, že podělaným, podělaným. To jsem si pak představila, ten podělaný kočár, a to doslova podělaný. Jakože, že tam mi spíš došlo k nějaké nehodě. Možná k vraždě, nebo se někomu udělalo, nebo no, nebo pláto na hřišti. A pak ten kočár byl podělaný fakticky. Nebo že by bylo to zajízdy, tady taky možný. Nějaká švechtičina. Je, dobrý. Tak to vypadá, že už se dobrá nálada ke mně vrátila. Jo, nemožné. Laboratoř byla vykradena před 3 dny. A tu tyhle informace jsem získal teprve včera. Počkat, je včera, yesterday. Jo, je to. Ale to nevadí. Nemáme moc času. Jo, prostě jsem opravil ten stroj, který pomůže odhalit otisky prstů. Pojďme se podívat. Dejte proč ten krám. S tím byste nezabil ani mouchu. Dementní, ano, dementní nový chytrý mobily. Pořád mi to tam leze. To bude zase nějaká ruská seznamka, pozor. No, ruská nebyla, ale seznamka to byla evidentně. Zase počkejte, myslela jsem, že se nic nestane během půl hodiny, ale ono tam leze naprosto každou chvíli, každá možná kravina. A pak mi tady ještě ke všemu by bylo možný, kdyby mi tady začala zpívat Hayley Williams. Co? What? Jak to? No, no, jednoduše. Ve vyzvánění. To se, jo, prej si no snad nejdobobě. To bych chtěla vidět, haha. Tak, a drž zobák poskoně. Co jsem se tady měla udělat? Teď jsem zase ztratila nit, protože jsem zase kecala o svým paramorovým vyzvánění. Aby mi to tady nezačalo hrát. Tyjo, dělej! Cože? To je 23 sekund, já myslím, že je jenom 3. Ne, mě už to fakt nebaví. Nemyslí mi to tím pádem. Hrozná nuda to je. No nuda je to, protože mi to nejde. To teď jsem s něčím hnula. Co jsem udělala? No vůbec právě, že nevím co. Jo, a teď by mi to nějak mělo vyhledat toho chlapa. No škoda. Já myslím, že ten chlap bude pokaždý jiný. To by bylo možná zajímavější. Yes, I recall James. I also remember... Ano, volal jsem Jamesy, také si pamatuju, že jsem jednou, jo, že jsem si od něj koupil nějaký náhradní díly. Zajímal se, proč je potřebuju. Ne, prosím, zeptej se Jamese, tady je adresa, můžeš ji použít do kočáru, na dvor, na příjezdové cestě třeba. Já si myslím, že nějaký technický kresy stejně nikoho nezajímají. Tohle my přece víme. Vyloupen. Teď jsme zjistili, kdo v tom má prsty nejspíš. No a teďko jedeme za ním. O co tady máme jiného řešit? Nějaký krámy v okolo s tou tvojí device a čímže? S těma konskýma slovama, který by nešli říct normál, co? Takže jo, 6 pravo. 5 doprava, 2 doleva, 3 doprava, 1 vlevo, 1 doprava, 4 doprava.
tak a jeď. Ten kočár nějak úplně přelítává. Proč jdeš zpátky? Frej, co tam dáváte tu zpátečku? Ten kočár je nějaký divný, on souvá vždycky. To máte takhle. Je dopředu, pak se zase vrátí a takhle je to furt dokola. A jak se teda dostaneme dál? No, asi nijak. Pcha! Když se vrací opět, teda když jede dopředu opět a pak se vrací opět, tak to přes tím vám nemůže nikam dojet, že je to takhle furt dokola. Tak co, rozřízneme tě? No já myslím, že je to nějaký oko. No, a teď mě ještě víc dorazí pak to. Já vím, že si řeknu v poslední části bonusu videa, pak juchu, konec. A pak, Puppet Shop 17, sakra, zase další díl. A já už myslím, že mám pokoj. Zase, jak je možné, že člověk takovouhle herní skvělou sérii začne z ničeho nic nenávidět? Možná se to právě teď stalo. Ten překlad mě už taky jak si začíná krapí tak štvát, že už jsem ho tolikrát přeskočila. No, krapítek. Možná spíš víc. Krapítek to je fakt, že jako celkem slabý slovo. Co chceš? Jo, s hákem by to bylo užitečný. Já nevím, na co zase zapomínám. Takže má být ten hák? A jo, šroubovák. Tak pojď ptáčku. Ptáčnici. Prej ptáčnici. Proti ptáčnici. Je, kde to bylo s ptáčnkama? No a vím, odkud vedl její krutost. Papečil Herc Rule, ale já myslím, v nějakým jiným filmu ptáčnici něco v tom mám. Mám zavřeno, jeďte pryč. No, že my tady nejsme. Kvůli obchodu, my jsme tady pracovně. What? How dare you come in here making accusations? Unbelievable! I'm an honest trader. Get out! Co? Jak se opovažujete přijít a dělat tady nějaký asi teatry nebo co? Neuvěřitelné. Jsem čestný obchodník. Vypadněte. Čestný a to, že nás takhle vyhání, že si, hele, jestli jsi čestný, tak nás vůbec nemáš právo vyhánět, víš co, jo? Tak. How did you regret this? Jak se to takový neživl, pak toho budeš vytvovat, prostě, já chápu. This is for sticking your nose where it doesn't belong. Jasně, musíme to mít na zelený. Ale on se to nezdá, že by to tam bylo ve stejnou dobu. Ha, co to? Tak já se budu klikat furt. No, dobrý. Ono to pak jako nezdálo se, že by to tam bylo nějakou dobu. A few years ago, I was well known as a smuggler in criminal circles. A smuggler, pašerák, to už známe, díky Lasovas. Před pár lety jsem byl, no, známý jako nějak, celkem jako pašerák v kriminálních okruhách. Někdo se mě pokusil jednou zabít, ale vyšel jsem odsud živý a slíbil jsem si, že se očistím. Žádná špinavá práce. Moje jizva mi to připomíná tento slib každý den. Přestěhoval jsem do toho malého města. Založil rodinu. A začal posílat, jo, rozdávat, no prostě prodávat náhradní díly a náčiní. No, kdyby to takhle šlo překládat furt, co? Ale pak mě našli. This monster threatened to kill my family unless I robbed the professor. Ty monstra zabili moji rodinu. A vykradli profesora. Ne, unesli, fakt je tam vykradli. Ukradl jsem a zničil mechanickou sovu.
Teď nemám žádnou šanci. Prosím, nemůžu ti dát jméno. Jo, nemůžu ti říct jeho jméno. On mi zabil rodinu. Just take the bird back. Prostě si vezmi toho ptáka zpátky. Zamknul jsem ho tak dobře. On teďko mele, já teďko nemůžu přemýšlet. Nemůžu. Co, dostat se pryč teď? Ale... Když jsi ušel tu cestu a podařilo se ti mě najít, nemělo by ti zabrat příliš moc potížní. Tady, vezmi si to. No, tak tuto pírko už znám. A přesně jak říkám, úplně ta samá minihra jako... Puppet Show Face of Humanity, loutkový divadlo tvář lidskosti. Opět pěkná vzpomínka. Jo, kdo by čuchal, že těch dílů bude 16. Tak jo, hele, sázka o milion? Že tady pak bude hledačka, sázka o milion. A tady mi to říká, že už tam mám blíst. A teď mám klíče. A prlej zhledačka, jenom taková fakt easy hrozně. Říkám, tomu se snad ani nedá říkat hledačka. Ale už je to v pohodě, už jsem se nějak konečně po dlouhé době dostala do nálady. No, po 21 minutách, konečně, no, že už bylo na čase. Ale ne. To byly nějaký keci, ne? To byla jenom nějaká blbá náda ze začátku, nebo co? Víte, já přece vás mám pořád ráda, loutkový divadla. No, nemyslete si, ne. Vy nejste jako Láslo a Spartu, který to fakt zazdilo. Teď jsem měl jít za tebou. Ona je ta příručka tady nějaká podělaná. A já vím, že je tady v nějaký moment chyba hry, že se to bude pořád posílat. No chyba hry, to už jsme zažili předtím s tou nápojedou. Že se to prostě bude pořád posílat z kočáru do kočáru. A vy na to prostě budete v tu chvíli muset přijít sami. To je dobrý, já už myslím, že se to začalo dít právě teď. Ještě nemáme všechny pera. A tady já koukám poslední, dýnička do dýně. Prej, a co mám? Prej, kam se podívám? Zvěrstva na dýních. A pak sáhněte na mě a podříznu. A pak, a co má být? Co je žlutá dýně? Vy jste rasista. Všechny dýně jsou rasistky. Ano, prej chléb upečený speciálně pro dýně. Prej, no, on je spíš z dýní upečený, pak velký dýňáku. Jo, tady máš toho dýňáka. Prej. A pak, proč jsi tak velký byl veše? Každý chce dát ti štůle, však dýňákem si posedlej. No, dost už. Už tady jsem z tý dýně akorát přežraná. Ale co jsem udělala, co jsem udělala, teď jsem se do toho úplně, ale úplně zamotala. Ale teď jsem se fakt zamotala, fakt jo. Jak jsem tady mluvila v hodině, tak teďko jsem vůbec, ale vůbec fakt nevěděla. No, aspoň že tak. A nemusela jsem zase kvůli tomu líst až sem, co? No, tady je to srdce. To si šoupneme do toho druhého ptáka pěkně.
A už si zase uděláme starou známou minihru, kterou jsme měli už v Loutkovém divadle. Je krutost? Ježi, sakra. Teď to prostě se člověk nemůže zapamatovat během té chvíle. A to není. Jedno bylo hvězda, druhý bylo slunce. To byla nějaká raketa. No to půjde, to je prostě jenom pexiso. A ještě bych řekla takový, že celkem mízy. Cink, link, link. No, a je to. No, sova, tu si tady zaktivujeme. Runa. No, mechanická sova. Já si radši vlezu sem zpátky. No, přesně tady jsme. Aby jsme prostě v tom neměli nějaký zmatky. Any news, detective? Jo, mám sovu. You see, this is what I told you about. Vidíte? To je to, o čem jsem vám říkal. Parts of my animals is highly explosive. Of course, to turn it into a bomb. Náplň, která protéká elektrických srdcích mých zvířat, je vysoce explozivní, prostě výbušný. Samozřejmě. Aby se proměnila v bombu, budeš muset něco asi. Co? Make a circuit? What? Což můžu udělat jenom já, takže... What? Co? The mechanism was resoldered. Cože byl? Impossible. Let's concentrate on the matter. To je nemožné. Recovering the rest. Cože? Please, bring me my tools so I can fix the security. Cože? Potřebujeme něco udělat se zbytkem zvířat. Prosím, přines mi náčiní, abych mohl spravit pro zase bezpečnostní kamerový systém. A co tam ty chujoviny, kokotiny a... kraviny okolo. Normálně česky můj nemůžeš? No česky asi ne! No tak normál anglicky, abych tomu já rozuměla. To je zase tahlensta bejkárna. Pre, a to je zase nějaká bejkárna. To je zase taky nějaká bejkárna. Haló? Co chceš? Já vím, náčiní je zloven, to bych chtěl asi lepenku, co? Co tady píšeš? No, vy tady něco kecáš a tady... A jo. To asi nebude rukojeď. Já se takhle toho zvuku jako měhně. Já bejím strpek měsnice. Kleštičky. Padej. Aha. Tweezers jsou tu, ty kleřička a pincers. No, já nevím, jak je v tom rozdíl, ale rozdíl v tom je. Náčin. No to asi nebude music instrument. Trubka v tom nebude. Dělej, já chci ještě něco stihnout, ale nevím co. Pardon, pane profesore, evidentně jsme tady ještě měli být. Dva fotka. A tam se asi ukrývá ten druhej, co? Vždyť to dělá houby s octem, to mám asi zase dojet zpátky, ukázat to jemu. Vždyť tam není, tak jak... Jakýmu jemu? Co? No dvakrát fakt nevím, co to zase po mně chce. Steve missed. A diehard. No. Nějaký chlápek prostě. Steve missed, no. Říkám, to už bych fakt nestihla, to jsem jinak prostě udělat ani nemohla. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.